Aha, takže máš, potřebujeme mít tři symetrický a tři symetrický koule. Co ještě dalšího symetrickýho, hejo? Přizná noha je jinak velká, jinak dlouhá, víš co, a tak dál? No tak prostě jen. No tak, žádná dokonalost neexistuje, hej? V Minecraftu, jo. Ne. Who's walking around with me? And then she asks me, do you feel alright? Yeah. Na to už se jich historie neptá. Jo. Na to se jich už vůbec nic neptá. Hele. Některé bloky to bere? Po vícero. No. Jo? Nekecám. Našel jsem díru dolů. Ten hemr, ale železný asi. Takže 23. Nevím, jestli to je jenom na serveru, nebo jestli to bude tady, jo, s těma diamantama. Čau, Deep Slaty to nebere, ale koukej, tohle to vzalo. Dívej. No, protože ten tough. To je Minecraft, no. No. Ty vole, chceš mě zabít kostkou? Jako myslíš takhle? Jo? No dobrý, stačí. Musíme se dostat dál. Sviť. Tady je, tady zase někde je mineshaft.